Ahoj, vítám vás u dalšího videjka z jorvických koní. Posledním podzimním koníkem, jak už někteří tušíte, je Antea. Deštivé podzimní dny vystřídají vlhké a chladné noci. V tento čas přichází Antea ze svého prastarého lesního domova v severozápadním Jorviku. Druidové, kteří střeží jorvické divoké koně, si nejsou jistí, jak tito podzimní jednorožci vznikly. Spekuluje se, že podivná směs výlí, druidské a přírodní magie změnila původní divoké koně v něco mystického. Ať už je jejich původ jakýkoliv, v současné době se objevují jako nepopiratelné znamení podzimu, které lze, na rozdíl od prosluněných hemer, najít v temných a vlhkých zákoutích Jorviku. Některé legendy říkají, že Antea způsobuje tlení listí, pomáhá růst houbám a drží měsíc s hvězdami na nebi jako společnost pro noc, která pak na nebi vydrží o něco déle. Ať už je to v jeskyních, mokřadech, během dešťových přeháněk nebo v noci, všude tam, kde se daří houbám, se prý může nacházet Antea. Nejeden jezdec se s těmito jednorožci setkal mezi zářícími houbami na Golden Hill Valley Light Ride. Antei jsou chladné na dotek, vážné a všímavé, jako by čekali, co se stane dál. Navzdory jejich chladnému vzhledu bývají k jejich přátelům vřelé a přítulné. Antea, stejně jako hemera, bývá dostupná pouze omezenou dobu, většinou kolem podzimu za 900 starcoinů. Její zbarvení v magické verzi se nazývá green mushrooms, což jsou zelené houby. A zbarvení v reálné verzi se jmenuje liver roan. Antejnou jedinou schopností je změna podoby. Zajímavosti. Jméno Antea znamená v řečtině květina. Takto se nazývala bohyně květin, květinových věnců, zahrad a bažin. Byla uctívána zejména na jaře. Ironií je, že přestože je tato bohyně obvykle spojována s jarem, naše star stable Antea je spojována s podzimem. Antea, stejně jako Hemera, je inspirována Kirinem. Kirin je bájný tvor z asijské mytologie. Má jeden nebo více rohů, zelenomodrou šupinatou kůži, tělo a kopyta koně nebo jelena a dračí hlavu. Antea je model Halflinga třetí generace. Stejně jako ostatním magickým koním se jí nedá měnit hříva. Antea přišla do hry 24.8.2022 v páru s Hemerou, kterou můžete znát z předchozího videa. Tak, to by bylo videjko o Anteje. Doufám, že se vám videjko líbilo. Stejně jako u Hemery, já jsem o ní tady to nevěděla, zase jsem měla nějaký takový ty střípky z toho, co vlastně Star Stable psal do news, ale víc jsem se na ten její popis, na ty informace k ní nedívala, takže dneska, když tak jako přemýšlím,
když už znám ty jejich příběhy, tak si říkám, pane bože, moje koně mají tak strašně hloupý jména a vůbec se k ním nehodí, že mám chuť je přejmenovat, ale zase na to jsem až jako moc velký skrblík. Takže pokud někdy třeba přijdou zase slevy na jména, jako byly nedávno, což si jako asi nemyslím, protože podle mě na to Star Stable už dávno zapomnělo, tak by jsem si je přejmenovala asi, ale asi, nevím, těžko říct. Nicméně, pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mi dáte vědět lajkem. Do komentářů mi nezapomeňte napsat, jak se vám líbil příběh Anteji a nebo jak se vám líbí celkově vzhledově jako koník. No a pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videjka a nechcete, aby vám nějaké další videjko takhle třeba z těchto koníků uniklo, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem, se kterým si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám hodí hlavně upozornění. Já se s váma dneska loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, ahoj!